Report anti-aircraft in RLV. We're gonna have to test down on the southeast edge of the town. Do we have support down there? Nothing on the ground. Rosemont was hit at the same time as Groom Range. Never saw it coming. Jesus! Clear the AAA first. I won't be able to support you or evac the doctor until it's down. Understood. All right, ready up. Carter, I found a place to set down a couple of clicks away. I'm grounded until that AA gun is out of commission. Getting the doctor won't do us much good if you can't get us out of here. That's a solid copy, Carter. Understood. First we take out the AA gun and get you back in the air. Then we find Dr. Weir and get him out of here. Tak jo, já vás tady vítám za mikrofonem Maser.cz. Dneska musíme zachránit doktora Víra a ještě deaktivovat nějakou zbraň, která je opodál. Já už jsem si to zkusil, ale bohužel výjimečně. Chtěl jsem to hrát natvrdo, jenže se mi tady ty agenti je tady pořád umírají se a všechno. Jeden je brokovnice a druhý je stupido. Tak jdeme na to, vydržte až do konce, bude určitě pár těch failů. Není čemu se divit. Mám nový mikrofon, Trust, něco jako z 50. let, který má tlačítko. You hear that? It came from the diner. Eyes peeled, weapons ready. Let's go. Takže já můžu vypínat, teď uslyšíte prasknutí mikrofonu nejspíš a zapínat ho. To je jediná nevýhoda tohohle mikrofonu, jinak je fakt docela super. A teď jdeme zjistit, co se tady vůbec děje. Can't be... happening. You there! You alright? Hey! Can't be happening. Oh, Christ! Everyone's... Hold fire! Dead. Everyone's... dead. On je slepej, chápeš? Carter. Falk, can you hear this? There's somebody here. Looks like one of the infected, but he's not hostile. It's like he's just, I don't know, switched off. We'll need to examine him after the area is secure. Your priority is Dr. Weir. Keep moving. Jo, tady si taky můžeme přehrát záznam, co se tady vůbec odehrálo v bistru. Tak si ho přehrajem, to je jediný. Well, good morning, Earl. Not great, darling. I must be coming down with that bug. Oh, and on the big day? Bad luck. You just sit right down and I'll get you a hot cup of tea. You're a real lifesaver, Becky. Ooh, come on, Earl. Pull yourself together. Ain't no cold gonna keep you from that parade. Here you go, Earl. Grandma always says there's nothing so bad it can't be solved by... Earl, you never told me there was gonna be fireworks today. I didn't know there were gonna be any. Hey, Becky! Get away from the window! Vash! Nu vash! Ow! This can't be happening. Can't be happening. Jo, nemůže to být pravda, když ji zatáhl za chlup a strašně jí to bolelo. Jo, tady se porozhlídnem. Hele, nějaký kasi stávkař. Haló, kámo, jsi v pořádku? Nepotřebuješ pomoc zarazit tu tyč víc do zadku? Aby ti jako nevypadla? Víš co, já bych tě poradil. Víš, za dětskama a ženou. These people never had a chance. Ale měli zůstat doma, koukat na televizi. Každý měl v té době barevnou. Proč jsi tam schoval, když tady není žádný útok? Carter, you got a 20 on that AA gun? Still working through the streets. It's a mess down here. Jo, máme jít deaktivovat zbraň. Hele, nějaká móda. O, modní doplňky. Ono to dejchá. To zabijem.
vidíte, se to hejbe. Sir, that building over there might be a way through. Jo, já vím, že tamhle přes tu budovu musím jít. Chtěl jsem to hrát na ostro, ale bohužel už jsem to točil asi na potřetí a... Ono to je stejnak na ostro, když hraju na veterána. Pojďte za mnou. Come on back, gentlemen. I'm here now. My se tady chovají trošku stupidně. Yes, commander. Si řekl brzo, kde je ten druhej ten tvůj? Jo. Darius. Tak držte palce, ať neumřou. Protože jí ta... We have eyes on the AA gun. Moving in. Bray spotted. Tam jsou náboje. No, já bych vás nechal tady, hoši. Move, en route. Kam jdeš, ty vole? Over there, quiet. Tak já vás pak stáhnu. Zkusíme se schovat do toho baráku. Teď už je to dost těžší, jak můžete vidět, teďka. Jo, ten hajzlo má hajzlo, ale bez hajzlu a bez toaletního papíru by se ani neškrt. Tak se zkusím schovat sem. Au! To asi nepůjde, co? Do prčic, to jsem si nabil. No to jsem teda vůl. Dělej. Tak dobrá. Jo. Já bych ti pomohl. Čekej, ty by ses mohl přesunout, že jo? Jseš na blbý pozici. Budem tady za tím autem, tady je to docela v bezpečí. A já bych mohl taky něco dělat, že jo? Trošku jim dám naruchat ty vlasy. Do prčic! Takže, zkusíme se soustředit na to, kde je ten healer. Čekej, počkej. No tak. That's your target. Targeting. A do prdele, to jsem označil špatně. Pozice. 15%, kdo tam je další? Focus on that target. Got it. I can't take much more. Tyvej, na hovno to je. Zkusím ještě jeden granát, snad se mi to poštěstí. A pojď. No, uvidíme. Chceš lékárnu, ještě musíš vydržet, kámo. To už nevyhýluješ. Kurva. Healení je totiž strašně drahý tady. Změna cíle, hoši. Nemáte nic označenýho. Attack! Targeting! Shield! Hit him hard! Do prdele. Jo, už ho můžu označit, okej. Okay. Kde je další nějaký cíl? Focus on that target! It's mine! Commander, are you okay? Do prdele! I'm going in! Tak, dobrý. Doctor! Ježiš, tak se... Podlep. Jste debil! Pojď zpátky! Ty seš tenhle, že jo? No jasně, pojď. Dělej, nemám na to celý den. Take cover! On my way! Hold it back! Kdo umřel? Someone! Help! Okay, commander. I thought it was a goner. Kde je další? Tamhle. Au, Weiss. Mohl bys na něj mířit trochu šance? Attack! Targeting now! I'm going in. Musím se přesunout, jak to tak vypadá. Trošku blíž. A lepší pozici budete mít zase odsaď. Get behind that! Move! Damn it! Shield! I'm ready. Ty vole, to není dobrý.
Já se taky přesunu. Aktivuji režim léčení. Dobrá, dobrá, už to je. On má ten štít, hajzl. Vezmu si snajpku. Ty vole, kde seš? Vyvál Las Vegas, ty vole, pojď. Jedna rána a je dole, ještě tenhle kripl. To prčic, kde je? Volá si posily. On z nich i žije. Dobře. Šance na zásah. Attack! Copy! Targeting! Počkej. Take it out! Targeting now! These ones are shielded! Pryč, hoši! Repositioning! In position! Shields are down! Hit it now! Bych se měl schovat, že jo? Tady tancuju. Dokáč léčí, tak to bude dobrý. Málo munice. To je malá opice, ty vole. Ty vole, a dost. Už je serete. Kam jsi zmizel? Počkej, můžu healovat. Můžu, super. Jo, to je... Hoši, jestli to přežijete. A už zdechni, vole. Už tě fakt sereš. Tak. A je to, vole. A máš to. Pojď, pojď, pojď. Kdybych měl granát, tak ti ho tam... Hele, já mám. Umíš taky házet granáty, jo? Ježíš, došli náboje k sakru. Paráda. Ale to nebude určitě všechno. Tyhle svině. 60%. Já ji totiž sám nesundám výjimečně. 74%. Vypadni aspoň. Ježíš, shiftem nahoru. Dobrý. The drone, it's healing them. Kde jsou? Oni to opravujou. Shield, hit him hard. Medic. Ale dobrý. Ještě kdyby byl safe. 20%, kolik ty vole, dělej. No 20% je stále pořád moc. Ježiš, kde je? Vole, oni všichni tady umíraj. Se schovej aspoň, ne? Prdele. The drone, it's healing them. I'm reloading. Ty vole. Nebudeš ho healovat. I'm fading fast over here. They're shielded. Mám ještě gečko, nemám. Ty vole, vás tam je, hoši. Je to lepší pozici, jo? Kurva, co to po mně střílelo? Jo, on je ještě tam, ale. Ty vole, to je pořád hodně. Bez toho se totiž neobejdem, no. Já nemám náboje do toho. Dělej. Sakra. Mám velbou pozici. Tak jo, jdeme nahoru, jdem to risknout.
Tak jak se tam mám dostat? Bože. Víte co, zkuste se schovat sem. Take cover there. Copy. On my way. Kurňa, já ho nevidím. Kde je? I'm in position. Viva, já ti dám taky viva, vole. Tak. These ones are shielded. Ty vole, jsem se netrefil. Někdo potřebuje vyléčit? Ne. Počkej. Ten je... Dobrá. That's your target. It's mine. Já potřebuji sundat tohle kripla. A už jsou zase tuhý hoši. Já nemám čím střílet. To je pěkně v prdeli. Dobře, jak si vezmem tohle. Máš 12 nábojů, tak je použijem, ne? Kurňa. Kde je? Jo, on se tam dostane, a já ne. No proto, ty vole. Žišmarja, tady se nemůžu schovat, tak to seskoč. Tak dobrá. Ježíš, to je zbraň. Změnit cíl. Čekat. 15%. Musím si někde najít prostor. To si děláš prču zase. Kde seš? Ježišmarja. On umře. On fakt umře, to je stupido. Teď mě bude ohražovat ten nahoře, že jo? Dobrá. I'm hurting here. Keep the pressure on him. Kde seš? Vylez. That's a kill. Já už na vás. They've got that spot locked down. To není dobrá volba, já nemám prostě... prostor. Počkej, brokovnice. Snajpka. No, tak využijem tu snajpku snad. Kde seš? No vždycky skloní dolů. Vylez! Ježíš, tak se aspoň přesuň sem. Get behind that. On the move. We're sitting ducks. Need orders. Nemám granát. To je dobrý. Ten mi nesmí umřít, lidi. I thought I was a goner. Kde seš? Máte to spočítaný. I'm just getting started. Jo. A tamhle jsou další náboje, ještě tam někdo je? Kde? Commander, you're wounded. Ty vole, si děláš srandu. Rychle vyléčit. Walk it off. Ztratil klobouk, ach bože. Nevím, na koho tam střílíš, ale já nikoho nevidím. Počkej, jestli je tady. Aha! Prčic. Get the hell off my planet. Myslel jsi, že někam půjdeš bez hlavy? Navíšen, William, OK. Tak, kvečko, očko. O, oh, super. Dovednosti, vyzdvižení, cíl. Jo, jo, jo.
Okej. Okay. Si to kupim. Lift an enemy from a distance, pulling it up and out of cover. While in the air, targets are disoriented and extremely vulnerable. Falk, that's the last of them. Moving to the AA gun. Stay together. Copy. Shut down the cannon. Make your way to Dr. Weir and keep your eyes open for enemy reinforcements. Tak, kde aktivovat protiletadlové zbraně? A, tady máme úkoly. K agentovi se nedostanu, k doktorovi se asi nedostanu. Čekaj, F5. 25 metrů. Jo, to je tady venku. Snad půjde. Kapsle. Kde to je? Tamhle. Taky nebude žádná sranda. Regroup, fellas. Already here. Damn, it's locked. One of you needs to hotwire this thing. Počkej, vyberte agenta, který se bude zabývat v loupání. Pamatujte, pokud bude zaneprázdně, nepomůže vám. Jsem si pomohl teda, to je asi docela fail, když ten agent nemá ty dovednosti. Takže, seznam agentů. Upravit agenta, hodnost. Nemůžu. Já si nemůžu najmout, no to je fajn. Get this door open, agent. We'll cover you. Ještě, že to umí. Dělej, jsi tak chytrej. Já tě asi budu muset chránit, co? No jasně, sej. They're coming from that drop pod. Take it out. Enemies engaged. There they are. Ježíš, on umře. Damn. To, já už to vidím. A všechno zbývá na mě. Ty vole, zrovna dojdou náboje, dělej! Commander, are you okay? Je, ty vole, oni jdou po něm. Počkat! No a je to v prdeli. Tak jo, já bych se s váma tímto rozloučil a budeme pokračovat, dejme tomu odsaď, pokud to je tady uložený. Děkuji, že jste dokoukali na pátý díl, na pátý pokračování v cestě k záchraně a deaktivaci střelné věže a záchraně doktora. Takže čau a těšte se na příští díl. Looks like that's the bastard in charge.